Okay, first thing that we probably need to define is preaching. Takže zaprvé si asi musíme definovat, co je kázání. I'm going to do this very quickly. Jenom vezměme to rychle. I personally believe that biblical preaching is expository preaching. Osobně se domnívám, že biblické kázání je expoziční, výkladové. And by that I simply mean that true preaching is when we give Tím mám na mysli, že skutečné kázání je, that when we communicate the original meaning of the text, když sdělujeme původní význam textu, the way the original audience understood that text, tak, jak mu rozuměl původní posluchač, and then apply it in our 21st century context. a uplatníme ho do našeho kontextu 21. století. That takes careful study, Vyžaduje si to pečlivé studium, careful exegesis of the language, pečlivé zkoumání jazyka and understanding of the context. a chápání kontextu. Now I believe that's what preaching is. A domnívám se, že to je kázání. Now we can do that thematically. Můžeme to dělat tematicky, We can do that verse by verse. verš po verši, The choice is up to the pastor. a volba je na pastorovi. And it's hard for me to know how much you want to do of one or the other. A otázkou je, kolik chcete dělat čeho. The only thing that I would say on a very personal level is, Z osobního hlediska bych řekl, if we go verse by verse through a book, pokud skrz určitou knihu jdeme verš po verši, we remove more of the human element from the picture. pak nám z toho obrazu asi unikne lidský element, prvek. As Jeremiah says, my heart is desperately sick and it wants to deceive me. Jak Jeremiáš říká, moje srdce je věrolomné, chce mě klamat. And so I don't want to fall into the trap of choosing themes that I think the people need to hear. A tak bych nechtěl padnout do pasti, kdybych chtěl kázat na témata, která chtějí slyšet lidé. So I enjoy a verse by verse exposition. A tak jsem rád, když můžu dělat výklad verš po verši. But I want to say this. Ale teď chci říct jednu věc. A godly pastor who's being led by the Spirit knows also what the body needs to hear. Ale zbožný pastor taky musí vědět, co potřebují členové toho sboru. So the question of how much Takže otázka kolik, do jaké míry, depends on your own submission and your own humility before the Lord and being a man of God záleží to na the vaší people. podřízenosti, na vaší pokoře, na tom, jak chcete sloužit jako boží člověk. Preaching is not something for us, for the Kázání není preacher. něco pro mě, pro kazatele. I mean, we learn in it, but I'm saying we don't do it for our own aggrandizement. Neděláme to proto, abychom se nějak vyvýšili. It's to glorify God and to serve the people. Je to proto, abychom oslavili Boha a sloužili lidem. So I don't have a tangible answer, a concrete answer. Just be aware of the Spirit of God in your ministry. Takže podstata je být si vědomi Božího ducha ve službě. I certainly agree with that. Naprosto s tím souhlasím. Expository preaching is a great thing. A expoziční vyučování, výkladové vyučování je vynikající. Now, I have never been the pastor of a church Nikdy jsem nesloužil jako pastor v because nějaké I don't církvi. have our brother's qualifications for that. Nemám ty kvalifikace God jako hasn't bratr. given me those gifts. Bůh mě takto neobdaroval. But when I'm at home, I do listen to expository preaching, which Ale is fine. doma poslouchám výkladové vyučování. And I think that is the best way to preach. A domnívám se, že to je nejlepší But způsob, I'm jak sure my kázat. brother would agree with me. We mustn't get so tied to it that nothing interrupts it. Ale myslím si, že to nemáme být tak úzkoprsí, že to ničím nepřerušíme. For example, when Například. 9/11 happened. Například, když došlo k útoku na Twin Towers v Americe v září, That was on a Tuesday. bylo to v úterý, And I was in a particular part of the country preaching for an entire week. a já jsem právě kázal celý ten týden And I had my Sunday morning sermon prepared. a měl jsem připravené kázání na neděli And I ráno changed it. a změnil jsem to. And I prepared a message about a tower falling and many people being killed. A připravil jsem poselství, kde jsem mluvil o tom, jak ty Not the věže one in spadly New York, a lidi byli but one in zabiti. Jerusalem, Ale bylo to ne o New Yorku, ale o Jeruzalému, when 18 people were killed. když 18 lidí And bylo Jesus zabito. made reference to it. A Ježíš o tom mluvil. Now, imagine that I was the pastor of a church. A představte si, že bych byl pastorem v And I was církvi. preaching a series through Ephesians or whatever. Například bych kázal na Efezanům And sérii. that Sunday I was meant to preach on the qualifications for being a deacon. A v tu neděli bych měl
kázat o kvalifikacích na presbytera. I am not saying it would have been wrong for that preacher to carry on that Sunday and preach on the qualifications for being a deacon. A nechci říct, že by bylo špatné, když by ten kazatel na ten námět But I kvalifikace think kázal, it might have been insensitive of him. ale myslím si, že by to z jeho strany mohlo být necitlivé. Because there would be people in his congregation saying, where does God fit into 9/11? Protože lidé v tom sboru si budou říkat, tak jak se Bůh na tu všechno záležitost ohledně toho neštěstí dívá. So as our brother was saying, I believe the preacher needs to be sensitive to the voice of the Spirit. Domnívám se, že kazatel musí být citlivý na hlas ducha. And from time to time that will upset some very carefully laid plans. A čas od času to může úplně rozhodit nějaké předem dané plány. So it may be unwise for the preacher to declare 6 months in advance what all of his subjects are going to be. Proto nemusí být úplně moudré, když kazatel 6 měsíců předem zveřejní všechny náměty, na které bude kázat. Because I think that what we can say here is the preacher must be a pastor. Protože musíme říct, že kazatel musí být pastorem. And I think that those things go hand in hand. A to jde ruku v ruce.